Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady na oblíbeném místečku krásného FIF pozitivního dědečka s chronicky nemocnými ledvinami mafiánka, mazlivého huňatého. A právě ta huňatá srst přikrývala zpočátku, když byl ještě hodně, hodně nemocný. Vypadalo to, že jakoby to tělíčko není tak zubožené, jak bylo. Nicméně, hlavičku měl pokousanou, tělíčko vyhublý. Ale je to marůdek, samozřejmě je to marůdek, má chronicky nemocné ledviny. Zároveň je to úžasný kočičí kluk, mazlivý, úžasný týpeček. Tak, pohladíme a začal navazovat takhle kontakt, nebo začal už nějakou dobu, protože ono to vždycky, když je zvířátko v léčbě, je zvířátko, které zkrátka dobře nemůže úplně projevovat takovou tu svoji pravou tvář, musí se zvyknout, léčíte ho, dostává léky, je to takové velké, takže on se tady, on rozvázal vlastně až tady ve výběhu. Je prostě úžasný, co na to říct, výběh trojka to jistí. FIV, pozitivní dědeček, úžasný kocoureček a budeme mu přát co nejpevnější zdravíčko. No, to víte, ledviny tam jsou, je to velký, vážný, ale fungujeme, jsme šťastní a to je nejvíc. Mějte se, čau.